Strana 12, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte přímku M a vyznačte bod S tak, aby platilo bod S neleží na přímce M. K přímce M sestrojte kolmici N, která bude procházet bodem S. Tak, bez náčrtku by to nešlo. Tak, jedeme náčrtek. Přímku M máme tak. Bod S tak, aby platilo, že neleží, takže takhle. Bod k přímce se stroje kolmici N, která bude procházet bodem S, čili kolmice musí procházet bodem S a Čili tady musí svírat pravý úhel. Výborně. Vím, co mám rýsovat. Pouštím se do konstrukce. Tak, abych tady měl víc místa. Přímka M. Narýsovaná. Teďka ten bod S, tak, který nesmí ležet na přímce M, no a nyní potřebuji co? Trojuhelník se ryskou. A teď je to o přesnosti. Tak pokládám, výborně. Tak, ryska leží na přímce a teď tu nejdelší stranu, ještě kousek blíž, tak, aby procházela bodem S. No a nyní, tak, jo, a ta se bude jmenovat N, tady jsem to zapomněl dopsat, takže tady ještě N. Výborně, takže zápis, co jsme narýsovali. Narýsovali jsme přímku M, která je kolma s přímkou N. A také jsme narýsovali bod S, který neleží na přímce M, ale tenhle ten bod leží na přímce N. Výborně. Takže, co jsme si procvičili? Procvičili jsme si rýsování kolmice k nějaké přímce, která prochází bodem, který na té přímce neleží.